KLPL uváděj. Na zdraví, pinčinko. Sokeráha dneska. Pelinky na. No. Láčej zhynou, že i Marsal Puri minč. Jo, no. Tak co máš dělat, no? Víš, pelinky mi nechtěli do zadečku. Ale štětkařina byla dobrá. Víš? Jo, to ne, vole, tak to ne, zlato. Já mám takový trošku divný hlas, víš, tak... Jako, mám rýmu, ne, víš, ne? Jo, to máš pravdu. Máš v obrovsku vagínu, no co se radil. Co chceš ode mě, debile? Kotahino palo ocos. Ha? Cosky. To co? Máš u mě prstínek. Mám ho, dobrý. Co? Nič. Miro otcos. Avela pamande sokeráha nič. Nic velkýho. Jo. Neumím. Moc romsky neumím, no co se dá dělat. To chtěl od tebe. Chceš vykouřit? Jo, klidně, mě nepotřebuji brousek, ne, víš co? Jo? No já nekecám. Kajsal kody minč. Susky. Co děláš? Co děláš? Už ho mám. Kde je ta piča? Kde je? Štěstí, že ho mám. Jo, takže? Jsem na tebe pyšnej. Tak co, kde je ta piča? Když vezlim, je to fakt, mám na sobě filcky. Mrtka. Fakt, ale nechod s ní. Jo! Fakt? Já vím. No, tak půjdem, ne? Jo, tak to jo! No. Snědla vypejla. Jo, fakt? Co to je? Nic. To byla romská taktika, víš co? Jo, prosím tě. Ty už stříkáš? Debile? Tady... Můžeš jít na vzduch, debile. Sukeres, more! Pojď. Sukeres, mandar, sukeres! To Disa, co? more, kalhoty, disa, more, Vykada. hejča! Jaj, more, disa, dej sukeres, Ja, dikča, more, nekuř mi ho! Jo. More, nekuř mi ho, pozerate! To tě, Nekuř mi vole. ho! Debile, co děláš? Sukeres, dikča, děláš? no, dobrý, ticho! Dobrý, Padni ticho, už, držte ty hubu. vole. Sodikes. Premande, savore. Korea minjora, soskiranjas, palman. Ahoj. Čau. Minjori, kamaftut. Korea váškas. Naja pamande. Ale Miro pejlo, kamotuke. Andro můj. More, jamange paske. Korea válcos. Jo, more. Kamezman. Jo, zadně. Joj. Jde unel za babu. Tak co? Pojď ke mně, jo. Oh! Kolik No. shoot. Tak jdou na diskotéku, ne?
Na zdraví. Pičko. Suka Jean. Fusky mám. Ale... Co? Nejdete na zábavu? Nebo mě nevemete? Co tak divně čumíš? Špinavej. Jsem, víš, vočeriška jsme šoustali trošku. Nebyla to štětkařina, jakou jsem chtěl, ale byla to štětka, no co se dá dělat. Jo, no. Jo, a ještě něco. Ne, menadžera v tančinu. Fakt? To ke mně. Máme děvky, no. Naha Samandar, ha? Co by kůhada? Co? Tu náčel sprinjar, ha? Ča, more? Kuša vore pelinky. Pičo. A co, žádné tu žádné skelel, ha? Joj, sokeres. No, to je fakt zlý.